Já vás tady ještě jednou všechny vítám tady dopoledne na UTXO, jak jste dorazili. Mé jméno je Honza Černý a připravil jsem si pro vás prezentaci, která se týká stavby bitcoinového nódu na klasickém počítačovém železe, žádný maliny a tak dále. Jo, ono to má své pro a proti, který během prezentace zmíním. Mám tady popsaný program, jakým způsobem to bude probíhat. Chtěl bych v úvodu téhleté přednášky prostě všechno odprezentovat, aby se to vešlo pěkně na záznam, aby se na to dalo krásně odkazovat. A v druhé části bude pokračovat workshop, který bude v knihovně, tamhle o patro výš, naproti. A tam vlastně jednotlivý komponenty od toho nódu ukážu, třeba dejme tomu řeknu, tady je paměť, pojďte se prostě podívat, osahat si, takhle se zastrkává nódu, existují takový a takový typy pamětí, je prostě potřeba dávat si na to pozor při výběru a podle toho stavět přináší toto a to. Takže je potřeba si uvědomit, když prostě stavíte nód, tak máte na možnost výběru buď nějakou malinu, což je armová architektura, anebo počítač, ať už prostě vzít si mini počítač, nebo třeba hodit si to někam do virtualizovaného prostředí na serveru někde v cloudu. A ty zásadní rozdíly jsou v tom, že ARM je, za ním vlastně není žádná jakoby z hlediska historie prostě potřeba zpětné kompatibility, takže ARM společnost jako taková má nějakou svou instrukční sadu, tu licencuje a výrobce prostě jednotlivých těch procesorů si ho prostě navrhne podle sebe, jak potřebuje. Jo, to dejme tomu, uvedu úplně jednoduchý příklad, prostě Macy, MacBook Air prostě s čipem M1 je prostě jednoduchý, úsporný a má jako naprosto skvělý výkon. Oproti tomu prostě počítač, ano, může mít stejný výkon nebo srovnatelný, ale je tam vyšší spotřeba, prostě nevydrží na baterku a tak dlouho. Jo, to je de facto zásadní jakoby rozdíl, protože je opravdu prostě potřeba držet zpětnou kompatibilitu prostě pro věci, které se třeba dělaly před 20-30 rokama, i když se reálně prostě nepoužívají. Jo, klasicky třeba MMX instrukce, jo, nebo nějaký multimediální SSE2, které jsou z doby Pentia 4, které tady bylo v roce 2001-2002, sice reálně se nepoužívají, ale v tom čipu prostě zabírá to kus křemíku, což znamená, jakoby prodražuje to výrobu, pak to má nějakou spotřebu a tak dál. A samozřejmě, že jo, hlavní rozdíl je, klasický PCčka prostě dělá AMDčko Intel a u toho ARMu, to de facto to konzorcium ARM prostě licencuje komukoliv. Jo, běžně prostě Mediatek, Qualcomm, což jsou čipy pro mobily, pak Samsung, Broadcom, kteří, dejme tomu, dělají prostě chipsety pro nějaký složitější věci, jako třeba tablety a tak dál. Vlastně nejtypičtějším příkladem je klasická prostě malina, Raspberry Pi, což je věc, která je de facto dneska nedostatková. Ona byla vymyšlená prostě původně pro výuku, to znamená, jste dítě, prostě v nějaké škole, chcete se učit programovat, takže první, co uděláte, prostě koupíte si jednoduchý, prostě jednodeskový, jednočipový počítač, máte tam prostě konektory, připojíte si to a funguje to. Jo, jenomže jako, je to levný, takže jako, začali si s tím hrát líkové, prostě jako já, nebo tady doufám, že někteří z vás a prostě přišli na to, že hele, ono je to levný, je to super a jde na tom dělat spousta věcí. Jo. A i když je to prostě osekaný, že nepodporuje to šifrování disku a většina těch komponent je tam prostě připojená na USBčko, i když ten čip toho umí víc, tak jako prostě je to super věc a funguje to. Jo, akorát, hele, původní cena na malinu byla kolem $55, což je nějakých 12-13 stovek a tím, že operační paměť, která tam je, tu vyrábí jeden výrobce, respektive nevyrábí, udělá nějakou zásobu, tak prostě klasická nabídka, poptávka, takže je to žádaný, takže cena roste nahoru a jako gratuluju tomu, kdo dokáže prostě sehnat malinu třeba po 3000, tu 8-gigovou. Jo. A samozřejmě, že jo, kdo chcete prostě postavit takovýhle jednoduchý node, tak v téhleté krabice Argon One dělá to Gordy z BTC Pladeb a jako lidi jsou s tím spokojení, funguje to, akorát prostě nemůžete očekávat, že vám tady takový node prostě bude dávat nějaký super duper výkon, že prostě si to spustíte, naklikáte si tam prostě grafy a teď budete sledovat v reálném čase, že prostě tady se vytěžilo tolik bitcoinů, teď prostě blok trval tolik a tolik a tolik a
prostě jediný, co uvidíte, tak si otevřete tu stránku pro zprávu, teď vidíte, jak se kreslí. A za 10 minut uvidíte nějaký graf, který už tu dobu bude neaktuální. Jo? Oproti tomu, jo, tady ještě prostě zmíněný, takhle opravdu byly prostě cílený, prostě jednoduchý, prostě jednočipový, jednodeskový počítače. Jo? Buď takový prostě jednoduchý počítač, to je teda reálný příklad někdy z roku 2010 a tam bylo cílený prostě notebook pro rozvojový svět za $100. Jo. Jestli si pamatujete, tak to byly vlastně ty první netbooky s Atomem, který jako sice neměli výkon, ale šel na tom spustit Windows a šli na tom dělat nějaký základní věci. Jo. Mělo to spoustu omezený, ale bylo to levný a fungovalo to. Jo, reálně jako v Africe, v Jižní Americe, tak se to neprodávalo, opět se to prostě skoupil rozvojový svět, což jsme de facto my, a měli to jenom jako prostě hračku, nějaký třetí, čtvrtý počítač doma. Tak, a teď se teda dostanu ke klasickým prostě mikropočítačům, který vlastně původně ten standard vymyslel Intel, což byla zkrátka NUC, New Unit of Computing, což vzali nějaký lepší prostě notebookový procesor, dali ho na malou základní desku, tam přihodili slot na paměť, slot na Wi-Fi, konektor na disk a nacpali to do takovéhle krabičky o velikosti másla. Jo, de facto to jsou prostě dvě kostky másla, máte je vedle sebe a jako stojí to třeba 10-15 tisíc a má to výkon srovnatelný se stolním počítačem. Jo, samozřejmě můžeme se bavit o tom, když na tom zadáte nějaké renderování, tak po určité chvíli se to samozřejmě zahřeje, takže ten výkon začne samozřejmě trochu klesat, aby se to neupeklo, ale z tohohle pohledu je to prostě fakt jako skvělá super věc. Jo, potom, že jo, po Intelu s tím přišlo třeba HPčko, Dell a reálně, když dneska dojdete do jakékoliv banky, tak většinou prostě buď pod monitorem stojí taková krabička, nebo je přidělaná ze zadu prostě takhle, ze zadní strany, na monitor a můžete prostě používat. No, jako výhoda těchto věcí je, že to tam jsou fakt jako plnohodnotné komponenty, nebo většinou plnohodnotné komponenty, pokud pomineme úplně jakoby tu nejlevnější kategorii a obvykle třeba u toho 6, 7, 8, někdy i 10 letá prostě doba podpory. Jo, teď jsem měl v ruce nějaké Lenovo a došel mě prostě mailem upozornění, že vydali prostě po nějakých 9 letech nový BIOS s nějakýma záplatama. Jo, což jako u maliny jako vám tohle to nehrozí, tam je to fakt jako cílený na co nejnižší cenu. Toto je prostě cílený pro používání, dejme tomu pro korporátní zákazníky a tak dále. Jo. Takže toto je jakoby hlavní benefit. A s cenou, prostě pokud se podíváte po nějakých levnějších modelech, ne po těch nejlevnějších, tak jste schopní konkurovat prostě dneska klasické malině, to znamená, když si stavíte Note na Raspberry Pi, tak prostě vezmete, já nevím, za 3500 8GB model, k tomu za, já nevím, 15 krabičku, další 2000 SSDčko a jste prostě nějakých 8-9 tisících a máte něco, co má slabý výkon, anebo si prostě připlatíte tisícovku a koupíte si takovýhle mini počítač, který má třeba 3x-4x vyšší výkon. A dá se na tom dělat samozřejmě daleko víc. Tady ukážu platformy, na kterých se vlastně dají stavět noudy. Tady těchto prvních 6 platform, to jsou de facto na Bitcoin. A pokud byste chtěli prozvat Ethereum Node, tak ekvivalent Umbrella je pro Ethereum Dapp Node. Mají krásně připravený image. Jediné, co vy vlastně vezmete, tak připojíte prostě k počítači flashku, stáhnete image, kliknete, ono se to na ně nahraje, zasunete do počítače, dáte instalovat a můžete, prostě máte Node, jo, což v případě prostě Etheru teda vyžaduje 32 Etheru, takže investice prostě 32 Etheru je něco přes milion, abyste mohli stakeovat, v případě Bitcoinu vám prostě stačí úplně ten nejjednodušší prostě blbůzorný Umbrel, který doporučuji vlastně nováčkům, jenom se tak ze zvědavosti zeptám, má tady někdo z vás Node nebo provozuje Node? Na jakých platformách? Raspberry a systém? Jo, na Raspbianu, jo, takže dobrý. Někdo další třeba plánuje postavit nebo provozovat?
Dobrý. Jo, takže jako fakt pro ty začátečníky je nejlepší ten Umbrel. Pokud vím, tak Kico má třeba v plánu sestavit na to seriál, dělají na tom s Michalem Novákem, který sepsal knížku Lightning Network platby budoucnosti, takže mělo by to na sebe potom navazovat, dá se to na to použít. Jo. V případě toho Umbrelu ten jde použít jak prostě na těch malinách, tak na klasickém mikropočítači. Pak tady ty ostatní systémy, tady ten Citadel byl původně fork Umbrelu s tím, že nějakým způsobem prostě začali to přepracovávat. Jako 99% těch věcí je prostě cílených původně na maliny, ale jakoby i na klasickým prostě počítačovým železe prostě může normálně bez problémů fungovat. Jo, pak je samozřejmě specifický příklad kadr od Martina Habovšáka, který je prostě fakt jako šitý na míru a ten je schopný jakýkoliv hardware na to dáte, prostě vytížit ho na 100%. Jo, jako nepochopil jsem to prostě, ale postavil jsem note, měl jsem tam 8 GB RAM, vidím zátěž 100%, tak říkám, přidám paměť, tak jsem zvedl a zase prostě zátěž 100%. Takže jakoby na tohle je to super, prostě jakýkoliv na to dáte železo, tak stejně prostě běží na 100%. Jo, akorát, jo, má to určitý specifika, prostě vyžaduje to starší kernel Linuxu, vyžaduje prostě určitý prostě věci, které s tím nemusí fungovat. Takže říkám, prostě pro pokročilejší lidi je prostě dobrý hrát si třeba s tím kadrem, pokud chcete prostě bitcoinový note, pokud chcete prostě něco jednoduchého, vlastně klasického, tak prostě Umbrel, případně ještě MyNote je taková, ono je to teda menší projekt než Umbrel, ale taky jednoduchý na obsluhu. No a v případě prostě Ethera, pokud nechcete fakt jako nic složitýho, tak ten DapNote je super, uživatelsky prostě přívětivý, všechno se tam dá naklikat v rámci nějakých pluginů, přidávat různé funkce. Přejdeme dál. Tak a teďka teda, z čeho se prostě běžný note nebo mikropočítač skládá, jo, je to procesor, který vám udá prostě, jaký má výkon a teď je prostě potřeba se podívat. Chci potom prostě, aby mě to umělo vykreslovat obrázky nebo grafy, anebo mě stačí, když prostě si k tomu připojím peněženku a budou mě procházet platby. Jo, a to je prostě potřeba se rozhodnout, protože když vyberete blbě pro to použití, tak ten node budete muset buď prodat, anebo se budete muset smířit s tím, že ty funkce nebudete mít. Jo, to je jedna věc. A teďka druhá věc je, potřeba se prostě podívat. Ano, existuje prostě nějaký výrobce, Intel prostě typicky to dělá z notebookových věcí, ale Lenovo, HPčko, Asus, Dell a tak dál jsou schopni prostě i do té malé krabičky nacpat úsporný 35W procesor, který je určený pro klasický desktop. Jo? A tam jde o to, prostě je to větší čip, jsou tam prostě fyzicky 4 jádra, někdy když prostě udělají i5 nebo i3, prostě některé jádra vypnou, takže sice ano, papíru je to má nižší spotřebu, ale reálně to žere o něco víc než notebookový procesor. Jo, pak z hlediska výkonu je prostě potřeba pohlídat si, aby měl třeba větší cache, aby měl instrukční sadu, což třeba v případě maliny neumí šifrování disku, takže když si tam dáte šifrování disku, tak jako ten node víc neběží, než běží, protože 99% času prostě to šifruje data, které na tom nodu jsou. Jo, takže říkám, prostě z hlediska, jako pokud chcete šifrovaný data, musíte se automaticky dívat po klasickým prostě mikropočítači na způsob Intel NUC. Jo, určitě prostě vás nezajímá třeba integrovaná grafická karta, takže například u AMD Jack u Ryzenu 5, 7, 9 se to třeba liší ten čip jenom tím, že je tam výkonnější grafická karta, kterou vy nepotřebujete a za kterou prostě zbytečně platíte. Jo, to se samozřejmě kromě té ceny ještě projeví na spotřebě. Druhá taková věc, okolo roku, jestli se nepletu, myslím, že v prosinci 2019 v případě procesoru Intel se objevily chyby ve spekulativním vykonávání kódu, což znamená, že v procesoru byly uloženy nějaká data a pokud jste měli aplikaci, která běžela v druhém jádře, tak byla schopná číst toho prvního. Jo, což jako i něco, co nechcete, pokud tam máte, pokud prostě to první jádro pracuje například s šifrovacíma klíčema. A ono se to hlavně týkalo tenhle problém serverů, ale teoreticky ten útok je proveditelný jakoby na čemkoliv. Tak řešení spočívalo v tom, že se vypl hyperthreading, což jsou de facto jakoby virtuální jádra, případně
vypínalo se prostě ukládání tady těch šifrovacích klíčů do cache, což znamenalo v prvé řadě nárůst potřeby a v druhé řadě třeba pokles výkonů i o 50%, jo, což jako je něco, co nechcete. Časem na to přišly nějaké záplaty, takže jakoby u dnešních procesorů v případě Intelu je to prakticky vyřešený. AMDčko tady to spekulativní vykonávání kódu dělalo jiným způsobem, takže jeho se prakticky ty chyby netýkaly. A ještě pak taková drobnost, úplně ty nejlevnější mikropočítače jsou většinou založeny na Atomech, jakoby Intel Atom, a většinou ty procesory mají v kódovém názvu Enco. A lidi si prostě časem uvědomili, pokud je to Atom a N, tak si říkali, jasně, nebrat. Tak Intel přišel prostě s trikem, řekl, tak už to není Atom, ale už je to Pentium N Silver, nebo Celeron Gold. Tak jako člověk si řekne, to zní jako skoro už jako Core i3, akorát je to třeba s nižším výkonem, to chcu. No, tak jako reálně ne. Jo, reálně prostě to bylo to samý a Intel to byl schopný prostě tady ty čipy za prvý recyklovat už někdy od roku 2014-15, vydával prostě tady ty Atomy, prostě pořád je přejmenovával. Časem se prostě přišlo na to, že mají třeba i výrobní vadu, že některé ty jeho výstupy třeba pro připojení s SD kartou prostě se časem sami zkratují a to zařízení vám odejde, což jakoby z hlediska počítače není takový problém, prostě vezmete, vyhodíte. Ale tyhle ty Celerony a prostě Pentia byly dávaný prostě do drahých síťových switchů za $1000, kdy prostě tady ten čip tam třeba řídil jenom pakety a jako Cisco, nebo prostě větší výrobci prostě síťových prvků s tím měli fakt jako problémy, měli s tím reklamace, prostě museli měnit čipy, takže jako až se toho Intel všeho zbavil, tak to přepracoval, udělal nějakou další generaci, která dneska už by měla být bez problémů, má poměrně slušný výkon, vydali někdy tuším v roce 2019-20 a od roku 2021 se prodávají nuky okolo 4000, takže reálně na tom nejlevnějším prostě noudu jste schopni se dostat prostě s cenou zhruba na úroveň, prostě to byste postavili na Raspberry Pi. Tady ukážu velikost těch čipů, jenom ať máte představu. Tady de facto to největší, to, co je nejvíc obrovský, to jsou serverové procesory. Tady postupně se dostáváme k nějakým nejmenším, až de facto toto je pořád ještě stolní počítač, nebo stolní procesor do stolního počítače a ty notebookové jsou pak třeba fyzicky ještě menší. Jo, takže tohle to je de facto to, co prodražuje výrobu procesoru, protože potřebujete udělat čip, který je bez chyby, funguje a pak vám to všechno prostě cenově prodražuje. Je tady taková ukázka, jak to vlastně Intel škáloval. Tady jsou de facto úplně ty nejjednodušší procesory, kde je fakt jako malej křemík, malý čip, všechno na jednom, všechno v malým pouzdře. Tady se píše 2 plus 2, ale to nejsou jako 2 plus 2 jádra, ale jsou to, je to vlastně procesor a plus nějaký dvě graficky vykonávací jednotky, které vás vůbec nemusí zajímat. Toto jsou potom klasický prostě stolní procesory, kde Intel prostě to škáluje, prostě vyrobil čtyřjádrový čip, řekl čtyřjádrové Core i5 a máme tady nějaký problém prostě s výkonem nebo se spotřebou, tak dvě jádra deaktivujeme a prodáme to jako Core i3 nebo Pentium nebo Celeron. No, to jsou klasicky prostě tyhle ty do stolního počítače, toto do výkonnějších notebooků a toto pak klasicky prostě končilo v těch nucích. Tady jakoby klasický prostě blokový diagram, takhle vypadá fyzicky čtyřjádro, takhle dvoujádro. Jo, jakoby největší část dneska prostě v procesoru zabírá grafická karta, kterou vy v tom noudu fakt jako nepotřebujete, protože vy se s ním komunikujete prostě přes terminál v textovém režimu, případně přes nějaký webový prostředí, takže toto vás prakticky vůbec nezajímá, ale je to prostě spotřeba, která tam je a tady de facto jsou dvě procesorové jádra, které vám k provozu noudu stačí. Jo, takhle vypadá prostě procesor pro stolní počítač, který má o dvě jádra navíc, to znamená ty nejúspornější, tady je prostě spotřeba 35 W, tady obvykle mezi 10-15 W.
Jo, což jako vy, pokud máte Note, který prostě provozujete, jako cílem určitě je, aby měl co nejmenší spotřebu, aby běhal co nejspolehlivěji. Že menší spotřeba, menší nároky na chlazení, menší nárok na hluk, teoreticky se dá pak chladit i pasivně, takže nemůže se vám zadřít žádný větráček. Orientačně jsem udělal takovou tabulku ve srovnání výkonu. Tady je Raspberry Pi. Ono samozřejmě nejde to úplně přesně srovnávat výkonově, protože Raspberry Pi je prostě armová architektura a zbytek tady to ostatní je prostě x86, 64, prostě běžný prostě procesory, který mají trošku jinou instrukční sadu, jo, což jako ano, není to fair, ale prostě orientačně, když budete prostě provozovat Note na nějakým nejlevnějším Atomu, kolem 5000 prostě celý stroj, tak jako vidíte, že je prostě čtyřnásobně výkonnější. Pokud si koupíte prostě jakoby ten běžný nuk nejnovější generace, který je možná jako, já bych to nazval možná bazukou na lov medvědů jít, protože fakt jako má to opravdu jako velký výkon, tak je to samozřejmě úplně někde jinde, jo. To je prakticky 18x prostě výkonnější. Jo. Tady je potom je jakoby velikost toho čipu, to znamená, tady je vidět, že toto jsou opravdu notebookové procesory, které mají fakt jako dvě jádra, takže tam není co by prostě mělo spotřebu tady u té i3 pro notebooky s účkem na konci a tady potom jsou třeba tady ta 7500T nebo 7100T, to jsou jako nejčastěji dneska prostě v repasech, kolem 3-4 tisíc taky počítače a je tam spotřeba prostě 35W, protože tam je větší jádro a prostě nedá se to dostat níž s tou spotřebou. Jo, ono, je to maximální spotřeba prostě při plném zatížení, takže jako nemusíte se bát, že prostě ten Note bude žrát pořád třeba 35-40W, ale prostě v plné zátěži to takhle vyroste. Jo, reálně prostě běžná spotřeba je okolo 10-15W. Jo, v případě Maliny, tam jako jste schopni prostě z Raspberry Pi se dostat okolo 6-8W úplně v pohodě i s tou největší výbavou, když tam máte prostě hromadu periferií. Jo, tak jenom pro srovnání. Co se týče dalšího rozšiřování, vy když si koupíte Intel Look nebo jakýkoliv jiný mikropočítač, tak oni se dodávají bez operační paměti. Jo, takže je potřeba prostě podívat se do specifikací, co to umí. Jsou tam obvykle prostě notebookové paměti, SODIM sloty a ty čipy prostě nejčastěji vyrábí Samsung, Micron, Hynix. Jako určitě je dobrý prostě dívat se po za prvý prostě podívat se, seřadit si to třeba podle ceny a pak se dívat, ano, tady prostě 8GB paměť stojí 450 Kč od tohle výrobce a tady ta druhá třeba 460, ale ta první má 2 roky záruku, ta druhá 10 let záruku. Jo, není to vyloženě o tom, že by to mělo umřít, ale prostě pokud se vám stane prostě po 2-3 letech, že ta paměť je prostě špatná, tak vezmete, vyreklamujete ji, nemusíte prostě schánět žádnou další. Jo, to je jakoby jeden z těch benefitů. A pak samozřejmě jsou výrobci jako A-data, kteří jsou schopní skoupit prostě na trhu jako veškerý šunt, veškerý odpad, co prostě někde zbyde, slepit to bez nějakýkoliv specifikací, jo, což je jako potřeba fakt pohlídat si, aby to mělo specifikaci jedek, aby to mělo udávanou rychlost, kterou jakoby ten Note má mít, a aby to fungovalo. Jo, protože pak druhá věc jsou třeba paměti prostě pro přetaktování, které mají jiný časování, vy uložíte do Note a vidíte prostě černou obrazovku, že to není schopný naběhnout, protože to není kompatibilní. Jo, jenom tak v rychlosti. Procesor má dvoukanálový řadič, to znamená, může prostě paralelně přistupovat do dvou různých prostě paměťových modulů, což teda v případě Note je zbytečný, protože vy jakoby tenhle ten výkon nepotřebujete. Potom druhá věc je, existuje nějaká fyzické prostě vlastnosti těch pamětí, jde o to, čip má, ty paměťové čipy mají šířku datové sběrnice 8 bitů, v 90% případů jsou samozřejmě ještě pak některý specifický, kdy prostě výrobce chce šetřit, takže jich dá víc do jednoho čipu, to znamená má pak šířku 16 bitů a na tom modulu reálně pak máte 4 čipy místo 8, ale taky tenhle ten modul za prvý nemusí všude fungovat,
Za druhý tam můžou být nějaký problémy třeba ze spolehlivosti, protože to má trošku jiný časování mimo některé specifikace. Jakoby tady je pak ukážu, to si spíš povíme na workshopu, je potřeba prostě třeba se podívat, když chcete jakoby úplně nejvíc prostě maximálně paměti tam dát do noudu, tak je prostě potřeba se podívat, ano, do noudu jde dát 64 giga, ale je tam prostě procesor, který umí maximálně 32-gigový modul, takže je prostě potřeba, aby měl dvougigový čipy, aby tam byly dva ranky, to znamená, ano, určitě, jo, takhle se to dělá, ono, když jsou vlastně noudy, který běží někde v cloudu, tak takhle to prostě běží, tam si jakoby nastavíš parametry virtuálního serveru, řekneš si, chci tam dvě jádra. Ano, jo, tam vyloženě jde o to, co od toho nodu očekáváš, jo, jestli prostě potřebuješ fakt jako výkon, aby to obsluhovalo třeba 1000 transakcí za sekundu, jo, což v případě Lightningu, dejme tomu u BTC právě prostě se stalo, že Gordy prostě tam nastavil, ano, prostě vyšší výkon, víc paměti, takže z tohoto pohledu ano, je prostě potřeba, když pokud je potřeba vyšší výkon, tak líp se to samozřejmě škáluje, jo, prostě v momentě tady té krabičky, tam ten výkon zvýšit samozřejmě nepůjde, že tam jsou nějaké limity třeba 32 GB paměti a už má 4 jádra a víc. Víc už toho samozřejmě nejde udělat. Jo? Tak. Takhle, tady je pak praktická ukázka, jakým způsobem jakoby funguje komunikace s pamětí. Tady je jeden paměťový kanál, druhý paměťový kanál a pro maximalizaci výkonu, když byste měli, dejme tomu, počítač na stříhání videa nebo na render, tak samozřejmě vaším cílem je zaplnit jak první rank paměti, tak druhý rank paměti a ještě prostě oba kanály. Jo, v případě noudu vám de facto stačí toto celé pryč a toto celé pryč, takže máte pouze jeden jednostranný modul. Jo, tam potom druhá věc je, že ta paměť může mít třeba o třetinu nižší spotřebu, pokud má pouze, pokud je to prostě jednoranková osmičipová paměť. A prakticky tady je ukázka, jak v případě třeba Kingstonu vypadá ten popisek, takže vaším cílem je, prostě pokud chcete, dejme tomu, ze rezervu do budoucna 16 GB paměti, vezmete single rank modul a máte to. Jo, tady je alternativa potom oboustranného modulu. Tak. Druhá věc je, budete muset vybírat SSDčko s ohledem na to, aby za prvé, aby se vám tam vlezl celý blockchain a za druhý, abyste ho nezabili přepisema. Jo, v případě Bitcoinu a Ethera ty požadavky jsou trošku jiný. Pardon. Klasický prostě bitcoinový blok má 4 miliony váhových jednotek. Dneska v případě, že tam chodí ordinals, tak celý ten blok může mít až 2,3 mega. To je jakoby teoretická věc, v případě jakoby praktického použití, co vím, prostě co kluci provozují lightningové noudy, tak za poslední dva roky se jim ten blockchain narostl o nějakých 55 giga, takže tam jakoby nemusíte se bát, že by vám prostě nestačilo terový SSDčko. Toto jsou opravdu jakoby teoretické požadavky, že pokud by každý den byly prostě úplně plný bloky, který prostě má každý blok 23 mega, tak byste za rok spotřebovali na tom SSDčku 120 giga, což jako reálně k tomu nedojde, ale teoreticky prostě, kdyby příští tři roky byly každý den takový plný mempool, tak jak je dneska, tak by vám terový SSDčko stačilo ještě příští tři roky. Jo, prakticky si nemyslím, že by měl být problém s terovým SSDčkem v případě Bitcoinu ještě dejme tomu do roku 2028, 2030, protože jedno teré je dostatečně velký. Například v případě Monera, tam by vám stačilo, dejme tomu, i 500
gigový SSDčko, v případě Etherea tam to bude trošku jiný ty požadavky. A ještě tady zmíním jednu věc. Tím, že Raspberry Pi je všechno na USBčkách, tak je potřeba, aby ten boxík, kterým to bude připojený, uměl protokol USAP, což je USB a teď skazy, aby to umělo komunikovat s diskem, číst jeho parametry a tak dál, ale to je v případě těch klasických krabiček, jako je Argon One, jakoby vyřešený, to nemusíte zkoumat, on je tam většinou napsaný, že to umí. Pokud je to interní, tak většinou prostě do M2 slotu, jak se SATou, tak z NVMe, tam ty limity žádný nejsou. Co se týče Etherea, tak tam je to vtipnější, protože blok prostě chodí každých 120 sekund. On je sice malej, ale chodí prostě pravidelně, takže SSDčko musí mít vyrovnávací paměť, musí být prostě schopný to zapsat, musí být schopný to přečíst. Takže to je jedna z věcí. Druhá věc je, že pokud máte prostě dvoutorový SSDčko, tak je potřeba prostě řešit ořezání blockchainu pruningem. To znamená, ten blockchain prostě postupně roste, každý rok vyroste prostě o 300 giga a na konci roku vy si řeknete tak, nejstarší prostě transakce, tady zezadu odmažu, blockchain je menší a můžeme prostě fungovat dál. To je takový jako běžný případ s dvoutorovým SSDčkem, ale jsou i jakoby případy hodně agresivního pruningu starým SSDčkem, kdy prostě každý 4 hodiny odmaže starou historii a pak vám stačí i to starý SSDčko, což jako dobře, z hlediska nějaké decentralizace, jako nechápu teda, proč chci něco, co prostě maže prostě zpětně historii a nejsem schopný dohledat, prostě musím se připojit nějakým dalším nodům a tam to zkoumat. Jo. Jestli je tu někdo, kdo se víc zajímá o Ethereum, tak jako můžete mi to prostě někdy jako bokem vysvětlit, prostě proč jako mazat starou historii. Jo? Jako cílem blockchainu je prostě podle mě to, aby fakt jako ta historie prostě byla pevně daná, jako mohl se ji u každý ověřit a prostě vědět, že to tam má. Tak, tady klasický blokový schéma, jak vypadá běžný SSDčko, takže tady připojení buď přes NVMe nebo přes SATu, uvnitř je procesor, který pracuje s těmi datama, ukládá si to do mezik paměti a zapisuje prostě do flash chipu. No, tam prostě není co vymyslet, je to už tady od nějakého roku 2008, 2009, prostě běžně takhle vypadá blokový diagram každého SSDčka. Jinak jako je důležitý prostě dívat se opět, jo? Kdo to vyráběl, jaký tam používal čipy, jaký je tam řadič. Řekneme si to potom na workshopu, ukážu vám, jakým způsobem prostě srovná ty parametry, protože jako čínský levný řadiče s nějakýma negarantovanýma parametrama vám jako při takovým náročným použití můžou to SSDčko buď zničit, nebo prostě zapisovat chyby, nebo můžete mít prostě nečitelný data časem. No, pak je samozřejmě potřeba dívat se, jaký typy čipů, jo, prostě běžně TLC, MLC, s tím, že to TLCčka jsou tady zhruba na trhu tak 5 let, jsou to 3-bitové buňky, takže ano, nejsou tu úplně rychlíci, ale pro použití v nodu úplně běžně stačí. Potom je prostě potřeba dívat se z hlediska životnosti na počet přepisů, což bývá, někdy to tam bývá psaný jako PE nebo program Erase, potom disk write per day, to znamená počet zapsaných dat za den, případně celkový počet zapsaných dat. No, ono, v 99% jakoby i ty nejlevnější SSDčka prostě na to můžou stačit, nemusí tam být prostě u bitcoinového blockchainu problém, u toho Ethereu je prostě potřeba se dívat, ale v každém případě prostě vyhnul bych se těm nejlevnějším modelům, což si použijeme na workshopu. Takhle ještě případ vypadá, to pak vysvětlím na workshopu, jakým způsobem prostě to pracuje s daty a ono čím víc dat, tak prostě tím více ten řadič zdržuje a tím pomalejší je zápis. Tady praktický použití, prostě pokud máte hodně dat, tak ono SSDčko prostě píše, vyčerpá jednu úroveň cache, výkon jde níž. A teď má nějaký trik prostě na buňky, se kterým prostě pracuje, zapisuje a dojde to a tady jste prostě na
rychlosti zápisu klasického pevného disku, plus vám ještě roste latence, jo, což je něco opravdu, co nechcete a většinou jakoby mezi tím nejlevnějším, mizerným, nejhorším, prostě nejpomalejším SSDčkem a nějakým běžným, který má dostatečný výkon na cokoliv, je třeba 200-300. Jo, takže můžete prostě koupit trvý SSDčko, který stojí 15-16 stovek, nebo prostě za 13 stovek jako úplný šrot, který bude nepoužitelný a bude prostě trest ho používat. Jo, typická prostě ukázka, Samsung Evo Plus, je to teda starší model, běžně se prostě doprodává, ale jako parametry prostě splňuje všechno, má 5letou záruku, stojí zhruba 16 stovek a tady potom úplně ten nejlevnější šrot, Crashel P2 s QLC čipy, úplně prostě s mizerným výkonem, když vyčerpáte cache, prostě klesne to na 30 mega za sekundu, vyroste mu latence, má 1500 přepisů, takže reálně, kdybyste třeba jednou týdně prostě stáhli celý blockchain a smázli ho, tak za rok vám to SSDčko umře. Jo, což je jako opravdu něco, co nechcete, pokud máte prostě připojený note a máte k tomu peněženku, pracujete se svými bitcoiny nebo jakýmkoliv kryptoměnami. Tak, co se týče těch nodů, tak je potřeba, pokud máte nějakou platformu, dívat se, jaký je tam síťový čip. Běžně se prostě používá síťový čip od Realtecu, mají to většinou tady ty mikropočítače Dell, HPčko, Lenovo to používá a druhá varianta je čipy od Intelu. No, to si pak taky ukážeme, je prostě v případě, pokud máte nějaký starší Linux, na který prostě to dáváte, tak je potřeba prostě podívat se u staršího kernelu, nebývají podporovaný tady ty nejnovější čipy. Jo, i když třeba Intel teoreticky píše ano, síťový čip Intel 225, který má 2,5 gigabitu, tak jako nemusí prostě fungovat v Debianu 10. Jo, takže tím pádem nemůžete použít kadr. A ještě pak další věc, jako nevím, jakým způsobem se to Intelu povedlo, ale tady ty 2,5 gigabitové síťovky, prostě každá má 3-4 revize, je tam prostě problém v komunikaci s 2,5 gigabitovými síťovkama. Jo, tady nejsnažší je prostě řešení, i když ten nejnovější NUC má 2,5 gigabitovou síťovku, tak prostě připojit na gigabitový switch. Jako nemyslím si, že by to byl až takový problém, protože ty gigabitové switche, 2,5 gigabitový switche nejsou tak rozšířené, ale jako může se stát, že prostě připojíte node, den vám funguje a najednou prostě nebude komunikovat data. Jo, takže jako toto je potřeba si ohlídat. Druhá věc je, jako samozřejmě úplně to nedoporučuju, ale node může fungovat prostě na Wi-Fi-ně, pokud to samozřejmě není Ethereum, který potřebuje fakt jako 30 megabitů prostě pravidelně, jo, tak jde prostě bitcoinový node, Monero a tak dál, prostě připojit na Wi-Fi, protože tam ten datový tok není tak velký a běžně ty síťovky, jako není s tím problém. Jo, ta je starší generace prostě od Intelu, což je, ta je strašně fousatá, už de facto to je, už tady na trhu 10 let, ta řada 7200, 8200, 9200, ale je podporovaná všude. Ty nejnovější Wi-Fi-ny, které mají teoretickou propustnost až 1 gigabit, tak ty opět, jo, prostě potřeba, pokud budete mít starší Debian, starší Ubuntu a tak dál, tak nemusí tam být podporovaný a není možný je tam nějak zprovoznit. Jo, ukážeme si to pak na tom workshopu, já vám ukážu v tabulce, jak to tam vypadá z hlediska podpory a nějakých dalších parametrů. Určitě prostě vyhnout se, někdy tam prostě dávají levnější čipy MediaTek, Ralink, který mají prostě problém s připojením. Jo, jako je to minoritní věc, ale určitě ji zmiňuji, protože můžete se s tím setkat. Tady jenom taková ukázka skriptu, když prostě si tam chcete přidat, aby se to připojovalo k Wi-Fi-ně. Další takový periferie, prostě pokud máte šifrovaný node, tak samozřejmě může se stát, může se stát, že node prostě sice zapnete, ale pokaždý byste museli, pokaždý ve startu zadávat heslo, tak v tom případě můžete tam mít prostě autorizační klíč, klasicky prostě YubiKey, GoTrust Item Key nebo FetiTan, stačí je tam připojit a jenom je potřeba prostě samozřejmě projít návody, co tam jsou, nakonfigurovat.
Další věc je záložní zdroj, protože jako určitě chcete, aby ten Node byl trvale prostě připojený online, aby prostě mohl komunikovat s okolním světem. A pokud možno většinou prostě se dělají s modifikovanou sinusovkou, což jsou ty nejlevnější UPSky, třeba 2-3 tisíce, z toho leze obdélník, jako nezabije ho to, ale může se stát, že prostě to odpálí zdroj. Takže je dobrý třeba dívat se po bazarech, bývají tam většinou s čistou sinusovkou, APCčka, nebo případně různý prostě lepší serverové značky. A tady jenom tohle vás prostě může potkat, když jdete do obchodu a řeknete, chci takový parametry. Jo, jako, budu se na vás dívat jako na exota, a takhle jako v průběhu let se to opravdu vyvíjelo, jo, protože jako kdo dřív stavil počítaček, prostě věděl, že prodejce mu dokázal poradit, později jako úplně se netvářili a teď prostě se dívají, my tady ale něco máme a vypadá se to moc. A tím už se dostáváme tady k typům ke koupi a tady je jenom pro mě cílem, aby to bylo v záznamu, takže k tomu si řekneme víc na workshopu. Jo, to je nejlevnější nuk, který má smysl, kde je jakoby nový opravdu opravený procesor, který neumře. Toto jsou klasický nuky nebo mikropočítače, který mají jako super výkon. Většinou na různých forech se tomu říká prostě home lab, že na tom si můžete pustit všechno, prostě virtualizovat všechno možný a kromě toho tam mít i Node a je to spíš takový jako overkill. Jo, teoreticky by se na tom dala provozovat třeba Node od Polkadotu nebo od Solany, jo, protože už to má jako opravdu velký výkon. Jo, tady potom jsou ještě nejběžnější repasy, které se prostě pohybují mezi třeba 2,5 a 4,5 tisíce, tam záleží potom třeba na výbavě, jestli má Wi-Fi, jestli ho kupujete s pamětí nebo bez, s diskem nebo bez a sami si to dosadíte. V rychlosti ještě tady, jak vypadá, co je potřeba prostě zmínit, tyhle ty nejlevnější nuky, píšou tam až 32 GB paměti, ale je prostě potřeba se dívat, aby byla 16 GB oboustranná. Stává se u těch nuků, že prostě se prodávají bez síťového kabelu, takže ten je potřeba si samostatně koupit. To samé potom u nuku 12, nuku 13, to jsou jakoby to nejlepší, co je. A tohle to zmíním během workshopu. Jo? Takže já se podívám ještě, o kolik jsme přetáhli. Aha, tak to se omlouvám. Jestli má někdo nějaký dotazy, tak necháme to na workshop, který bude ve 13 hodin naproti nahoře v knihovně. Tak.